si společně právě teď popřejeme dobré ráno. Se mnou ve studiu 6 Gary Lucas, dobré ráno, a společně s ním i Richard Mader. Tak ale samozřejmě vy máte svůj vlastní projekt, ale ještě než si o něm začneme povídat, tak já musím našim televizním divákům prozradit, že vaše jméno je spojováno s takovými hvězdami, jako je Nick Cave, Iggy Pop, v poslední době Joan Osborne. Tak úplně první otázka. Mě by totiž zajímalo, pokud vy dáte dohromady nějaký ten projekt, jestli se k těmhle hvězdám ještě vracíte, nebo jestli je to záležitost vždycky uzavřená. Pracoval jsem s těmito lidmi. V minulosti pracoval jsem s Codemasters. Vždycky jsem byl pohromadě s lidmi, se kterými jsem hrál. V budoucnosti bych se rád soustředil na vlastní solové album. A jsem velmi rád, že jsem nyní v Praze, abych tu pracoval na projektu, který v současnosti děláme. Určitě to není návštěva Prahy první, to vím, protože byl jste tu v loni a máte na svém kontě vlastně projekt Faust a Markétka. Letos je to trošičku jiné, protože přichází na řadu pražská strašidla. To vlastně vychází z pověstí pražských. Mě by zajímalo, jak hodně je znáte ty pověsti. Vím hodně o Golemovi. Právě jsem pracoval na projektu Golem, na starém filmu, němém filmu, německém, který byl o Golemovi. A je to projekt, který je velmi blízký mému srdci. Od roku 1988 jsem pracoval na tomto projektu asi v 8 zemích evropských. Já vám přece nedám pokoj. Pojďme se vrátit k těm pražským přízrakům. Vím, že vlastně 8 těch příběhů je tam zpracováno. Znáte je? Některé z nich znám. S Richardem jsem nedávno mluvil, zejména o muži, který pil tolik vypil v hospodě, že se z něj stala živoucí pochodeň. Také něco vím o nějakém mnichovi, snažím se dozvědět více. Vy koncertujete, vlastně to jste pověděl, s hudbou k němému německému filmu Golem. A já bych na vás chtěla, abyste prozradil, do jakých poloh se společně s vámi a s tímhle filmem dostaneme. Myslím si, že když dělám na filmové muzice, používám 3 hudby, používám elektroniku, abych vytvořil orchestrální hudbu a kombinuji mnoho různých vlivů. Středověkou hudbu, židovskou hudbu. Cituji také z Richarda Wagnera, německého skladatele. To vše se objevuje v tom filmu. Objevuje se tam i téma pogromu na Židy, což je trošku zajímavě svázáno právě s Richardem Wagnerem, který byl velmi oblíbený u nacistů. Jsem velmi protinacisticky zaměřený a proto jsem rád, že můžu Wagnerovu hudbu použít právě v této poloze. Spolupracoval jsem také s lidmi z Izraele. Pracoval jsem i tak trošku se Smetanou. S českým skladatelem. Richarde, ono se říká, že vždycky, když přijede nějaká takováhle hvězda sem k nám do České republiky, že je s ní těžká spolupráce. Jak je na tom Gary a vlastně spolupráce s ním samotným na tom projektu novém? Lidsky pro mě je Gary fantastický člověk a poprvé, co jsem ho potkal, to bylo letos v únoru na vystoupení v klubu v Železné ulici, tak okamžitě jsem cítil něco, že by bylo bezvadné něco udělat dohromady. To znamená, že tento projekt už byl připravován, Pražská strašidla, a dovolil jsem si nabídnout spolupráci, poslal jsem nahrávku minulého projektu. Garymu se to líbilo, přijal, tak jsem strašně rád, že se to dalo dohromady a jsem moc zvědavý, jak to dopadne. Pojďme si společně přát, aby to dopadlo samozřejmě co nejlépe, Gary. Já vím, že vlastně v pátek
Jste koncertoval v Roxy, ovšem zítra, pokud bychom někoho nalákali na vaše hudbu, vás můžou vidět právě třeba televizní diváci Studia 6 v bunkru. Budete tam hrát právě tu filmovou muziku? Myslím, že tam zpracuji nebo předvedu jedno téma z této filmové hudby, ale chtěl bych se soustředit také na některé vlastní skladby a nějaké verze jiné hudby, která se mi líbí, jako například jazzové hudby, něco z Captain Beefhearta a bude to jakási kolekce různé solové hudby a chtěl bych ukázat svůj vlastní přístup ke kytaře. Ale v podstatě ten koncert pokryje rock, jazz, avantgardní hudbu, blues a folkovou hudbu. To vše mě ovlivňuje. Pojďte právě, teď máte tu příležitost tamhle podívat se do kamery, pozvat televizní diváky, kteří možná právě teď otevřeli oči, aby zítra do toho bunkru přišli. Byl bych velmi rád, kdybyste všichni mohli přijít na koncert do bunkru. Doufám, že vás probudím ještě víc právě nyní. Já sám jsem trošku ospalý, je to přece jenom příliš záhy pro muzikanta, ale jestli přijdete do bunkru zítra večer, snad vás můj koncert přinutí, abyste se trošičku zamysleli na hudbou z jiné polohy. Dobře, Gary, já děkuji za návštěvu takhle časnou, jak jste sám řekl, tady u nás ve Studiu 6 a doufám, že to dnešní ráno vám zpříjemníme právě teď, ale i našim televizním divákům jednou dámou, doufám vašemu srdci blízkou, protože je tu Joan Osborne. Díky a nashledanou.